Tím, že mi koukáš na stories, chybím ti, viď? Nejen jsem náhodně rozklikl tvoje story. To určitě. Prostě řekni, mám novou práci, začal jsem chodit do fitka, mám více peněz a hezčí postavu a chybíš mi. Věř mi, že ne. Viděla jsem tvoje story pár dní zpátky, jsi pořád stejnej. Myslela jsem si, že když se rozejdeme, tak se začneš o sebe starat, ale furt si stejnej žebrák. Díky. Furt si se přesto nedostal, ale nikdy není pozdě na to se změnit. Jestli mě chceš zpátky, tak to řekni. Možná o tom popřemýšlím a dám ti šanci. To je dobrý, nechci tě. Jasně, že chceš, jen děláš, že jsi nedostupnej a to není dobrý. Žádná holka na světě by nechtěla chodit s takovým ubožákem jako si ty a asi by ti ani nenapsala. Máš úplnou pravdu. Hezky? Tak teďka si mě ujistil, že si mě nikdy nemiloval. Jak můžeš být tak necitlivý k někomu, kdo tě fakt miloval a staral se o tebe? Nemyslím to nějako zle nebo tak? Omlouvám se? Můžeme to nějako dořešit? Budu upřímná, vážně jsi mi chyběl a přijde mi, že jsi pro mě ten pravý. Rys app, prosím, já už nemůžu. Opatrně, mohl bych se do tebe zamilovat. Opatrně, mohl bych se do tebe zamilovat. Vím, že jsem ti taky chyběla, jen čekáš, až udělám ten první krok. Takže jsme vlastně zas spolu, že jo? Ne, dělám si prdel.